Vítám vás u 13. dílu mýho let's... What's next? Vlastně možná 14. Tyba, teď nevím. 13. nebo 14. dílu mýho let's play na hru Spellforce. Já jsem Jetfix a my máme jít zachránit tady jejich vězně. Ne, jejich lidi jsou vězněni a my je máme zachránit, tak je to. Alright, why not? Okay. My máme vykřičník, takže by to nemělo být tak těžký. Nacházíme se na neznámém ostrově někde v moři. Přemístili jsme se teleportem a... Jop. Sure. That way. All right. Tak to prostě je. Look at that. It's fascinating. Tak určitě. Let's see. Now would you look at that? Plus 5 foot? What? No jo, no ale jak se to mám dostat teda? A? Přece jenom, tady je ještě cestička, to jsem neviděl. Ale. Silence! Zadarmo, to si určitě vemu. Kurva, budu začínat ztrácet v těch efektech toho. Heal, nesmrtelnost a silence, OK. Šlo by. Počkat, ale já se tady nikam nedostanu, že? Nebo jo? Štívni. Super. Tady to bychom možná měli proklikat, ale spíš ne. Sounds like a plan. Já tu stejně neprojdu tudy. Jako někdy se docela divím, co slezou a co neslezou. Sure. Co je tohle? Hero Party level, jo, jasně. Hero Party level, ok, co se to... Ajejeje. Fine. Whatever is necessary. Co? Shit. Kurva, vole, jak jsem úplně dementní. Do piče. Se hní, vole. Jsem idiot. Ježišmarja. Já to hrozně kazím sám. To jsem podcenil. Jo, to jsem podcenil, jednoduchý. To nebylo tak těžký tohle, akorát já tam stále jak idiot a koukoliv vymlodil. Kdybych se nenechal zabít toho prvního, tak jsem to dal. Nebo takhle, což o to, ten první byl ještě v pohodě. Horší byl, když mi umřel ten léčitel, to byl průser teprve. Jak bože, takže znova no, všechno do piče, to mě sere. Neukládám, já jsem nečekal, že to bude takový průser hned na začátku. Tady pojď. Tady se mi líbily ty věci, já chci to těch 5 jídl. Počkej, tady jsme se, tady dolej. Co dělá přesně tohle? Bych asi měl aktivovat, to je dost dobrý, jako. Niehaus hammer. Look at that. It's fascinating. That's the way. OK, ještě tady, tady bude ta naga jedna. A to je silence. Tak, a hlavně máme ještě to brnění, já jsem se vůbec nekouknul, jestli ho někdo může nebo nemůže. Zgrim, a když dáme ty armory, to je ono. No, to nevypadá moc dobře. Jaký má tohle ten 20-30-30? To nebude lepší nic, ne. OK, může mít. Sure. Blasted armor.
Sure. Tak, F11. Sounds like a plan. A moment. Got it. I understand. That way. That way? All right. Not now. Okay, to jeho Erko nedělá moc, toho našeho novýho hrdiny. Nedělá to takový damage, aspoň co mi přijde teda. Easy. Okay, necháme si doplnit fokus. Necháme si doplnit fokus. To bude asi chvíli trvat. No, serem na to. A pak zapnu to F-ko rovnou. You picked the wrong enemies. Here we go. Jilní, piče vole, do prdele, co je s tebou, hejbej se, ty vole. Tak co to je toto, ty vole. Jilní to. Ty vole, skurvenej silence, to fakt nejde. What the fuck is this? Some cartographers may claim otherwise. The maps of Io are still far from complete. The Black Sea in particular has always invited explorers and adventurers to fantasize. Jinak nevím, co jiného dělat. Takže, sure. Sure. Got it. Danger up ahead. Not now. To asi není dobrý, oni pro nás můžu střílet. Utečte. No i když zase po mně aspoň nemůže tamta. Uf. Ne. Díky, ať po tobě nemůžou do piče, vole, jen tak. Tohle je špatný. No, ještě nemůže nic zjít. OK. Pojď. Tak. To je špatný tohle. To je moc špatný. Bych jí potřeboval neustále dimišovat ty. Ty hovna, ale to nejde. Dobrý. Kurva vele. Jak to, že furt žije tohle ta svině? Já tomu nerozumím, jak může tak dlouho přežít. Jak může tak dlouho, teď jsem to poslal hlavně tím, že jsem nezabil tam ty. Zadu znova ještě jednou. To úplně vymrdal, že jo. Kurňa, se tady zaseknu na 4 bojovnících. Já hlavně nerozumím tý hlavně, jak může přežít. A musím jí silence note. Ten stůl jí musím silence note úplně. Jak lout last? Co to kecáte, ty vole? Tam se to rozhodně neuložilo, co děláte si prdel nebo co? To se není možný. The maps of Io are still far from complete. The Black Sea in particular has always invited explorers and adventurers. To není problém úplně tak velký. Tak, nechoďte tam, že tady za váma jdou ty nagy. To byl největší problém, já jsem je nechal žít. Tak. Už vidím, jak dlouho dávám teď ty nagy.
Tak se vůbec nedivím, že jsem to nedal. Tak, teď už to dáme. Dílni. Dobrý, má to i snížený cooldown, že jo? Tak, a teď to uděláme stejně jako předtím. Pojď to vybejtíme. Alright, why not? Pojďte po nás. Sounds like a plan. This way, dobrý. Will do. No, jsi to měla klidně pohýlovat. Ne. Alright, why not? Sure. Blasted armor. You picked the wrong enemies. Not now. Jsem to posral trošku. I need help over here. You got it. Vypadni odsaď, ty vole. Sounds like a plan. Tak. Yes. Not now. Ne. Uf. To bylo close. Damn it. I need healing. Not now. Aha, ty se tady vzali jako kde ty, ty buzeranti. Vši rekni. Už. Dobrý. They killed one of our heroes. Sure. Not now. Dožije, tenhle. To stojí za hovno. Já nepotřebuji, abyste mě pronásledovali až do hajzdu. Hej, halo. Poslejte mě followovat. Rechněte ho. Jí, to je jedno. Ta hlavně je mrtvá, jak snad už bych to mohl přežít. They will fall. Damn it. I need healing. Not now. Is this really necessary? Rip in pipirini. Easy. Interesting. Woo! To bylo close. Let's see. Doufám, že neumřu, že to teďka neprohraju tímhletím. Sjáte, prdel, ne. To fakt není možný tohle, ty vole, takže tady nesmí nikdo umřít, jo. Proč to nejsou žádný Godstone, ty vole, co s tím budeme dělat? The maps of Eo are still far from complete. The Black Sea in particular... Teď to zase posadali ty zezadu, protože mi zabili tu, že jo. Tu léčitelku mi zabili. To stojí pěkně za hovno. Už jsem zabil tyhle si, sure. Jo. Teď zase right. Přišel někdo odsaď. Prostě... Tady ty přišel. That must be the rune the Yaras mentioned. The one where Shar wants to hold the trial of brothers. Blazes. Přestaň. Look at it. It's mohla bys přestat? Ty vole, ona to stejně zakástí, ne? Rebuild it? That's interesting. You picked the wrong enemies. Rape them. Fine. Get ready. I'll keep you shielded. Pojď. Easy. You ready to go? Co je tohle? Jo, fresh start, jasný. Dobrý. Tak, Save. Doufám, že už teďko nikdo nepřijde jako... A tady jsou. A tyhle ty tam přišli, to jsou oni. Ty tady pochodujou. Does this never end? Sounds like a prasa. This way, right? Smoke shield, ne, dík. Tak na heal. F11. That way. Alright. Sure. A jdeme nahoru znova. Ještě jednou to uložím price za to. Jdem tam rovnou, srát na tom, prostě sure. Musíme zrechtit. Understood. That way. Alright. Tak, zrušíme jí to. Ty navčaržuj tohleto, ty tohleto. My jsme měli... Chci zrapit ty ostatní, protože... Hlavně tohle nesmí umřít, takže tu musím udržet, protože ona umí revivovat, že jo. Tady jsou další dvě, kde se tu vzali? Nope. Uf, to bylo těsný. Že mě to... Kurva, už to zrejpněte.
Vidíte, si najdou. Neumírej. Dobrý, ty vole, máme to. I have to say, the landscape does remind me of Windwall a little. Not as rocky, of course, but still. That's so. To je moc pěkná věc. Co jsme to dostali? Kde seš? Jako já bych to rád dal tý taharce, protože jako one handka dobrá. Místo tý katany, jenže zase když si tak vemu, tak já tady mám tohle tapeka, který má úplně miniaturní damage a ona to nemá strange. OK, zatím to musíme dát taharce. Takže šups. Pak můžem proházet ještě, když tak, kdyby náhodou, ale v tuhle chvíli takhle stačí. Bože, máme to hotový, ty vole, F11 ještě jednou. Takže jak, tady bych to viděl na nějaký jídel. Zase. Do prdele. Two-handed. On block get healed for 50 points, to je hodně dobrý. Ty krás, to jsou věci. Takže. Pane Rohen. Nejdřív armory. Tady máme... ty vole, počkej, to doufám, že jsem jim nedal nic takového zatím. Kurva, kde je to silný? Tady to? Jo, on nemá konstituci na to, ale jenom jednu, jedna mu chybí. A pak jsme dostali... zbraň, je to tak? Do prdele, ale... Ty vole, jak to, že tady mám takhle skvělou zbraň a nemám ji na sobě? Jak je to kurva možný? Ty vece, já jsem to dostal, to je nejhorší, já se to nikdy nepamatuju a pak to nenajdu. Tady to jsem dostal. Světa si to může nandat, ale ono to není dobrý. Ale Rohan, já potřebuji, abychom udělali level. Abychom udělali level a zvýšíme mu sílu. Tak, uložíme to. A musíme jít i nám ještě, tady musíme jít vejš a já se bojím, že to bude ještě horší než teď. Ale to půjde. Jsme nafulený, máme to uložený, jsme vylepšený, tahle ta naše taharka má teď silnější útok, všechno bude dobrý. Důležitý je rušit ty stuny, ty jsou tam nejhorší na tom, na nich. Nebo snéry, nebo řekněte si tomu, jak chcete. Villagers. Not now. I need more time. Not now. Vypadá to, že máme damage. A ne, že ne. Ta harko neumírej, vole. Oni nějak jdou, tak chvilku. Chováme. To nebylo tak těžký. Tak pojď, ty svině. Dobrý. To nebude těžký. No, nebo možná jo. Tak ne. Yes. Are the Medusae attracted to that thing? What is that? All right. We'll make short work of them. Not now. Tohle to svině furt umírá, ty vole. Now we do look at that. Nic moc. No. Saris Jadul, you killed... Your Yara sent us. Yes, I... Yes. There are ways. Go? After all this. What do you suggest?
I don't know about you. Well, then go. I'll join the Outsider. It can't hurt. Then I'm with you. Me too. I want to be there when that curtain... I hope you know what you're doing, Ruslan. Just go. We'll be back. Okay, takže máme nějakou armu nebo co? I understand. Stejně se vracíme k Jaralovi, tak co je kurva? Nicméně doufám, že jsem tu nepřelít nějaký Godstone, protože jestli jo, tak bych se zabil, protože už bychom to mohli mít dávno hotovýho. Hotový. Sure. Okej. Co je, proč nevidím, jestli jdou? Tady to, přesně. Sem můžu, sem nemůžu. Já chci sám? Jo, protože ona je styčená ta bariéra, když nejsem blízko, rozumím. That's the way. Huh. Interesting. Co pak to je? Ještě, že to mám, ty vole. Ještě, že jsem to vzal, jakože... Nerad bych přišel o schematik, ty vole, what the fuck. Nevím, improved planks, prostě budu moc zlepšit něco se dřevem asi, že jo. Bůh ví co. Improved planks, nevím, to tady asi takhle nenajdu, to bych musel najít nějaký výzkum nebo research, nebo tak. Nicméně já to tady potom ukončím, bude to kratší díl, ale to vůbec nevadí, já se to tady bojím vždycky rozjet, protože pak bych nevěděl, kdy to ukončit, takže to takhle vždycky ukončím, jakmile to jde. Tondai, Outsider, what do you need? I found and rescued your... Yes, I know. Thank you, Tahar. You have no idea, but be that as it may, at least now we are able to defend our village again. You should go talk to our shaman now. He will... I'll be here if you need anything else. I'll be off. Thanks for your time. Okay. Máme s sebou nějaký Island tribe village. Sarash Ordu. You're the Outsider, aren't you? Are you the shaman? Ah, yes, that's me. Tondai, friend. She told me you'd come. You look... A way back to Northander. Good. First of all, I can't thank you enough for what you did. Those people, my friends... Praise the stars, but how do we get back to the main... Of course, let's make it brief. It is possible to reactivate the portal, not the one you came... Why? Well, for starters, Shar's snake spawn is all over the island, probably also near the portal. We need to free it from... And finally, to activate... Like this one? Show me. Yes, that's a portal stone, but you used up all its energy, so it's useless now. We... How do we repair it? Which is why I'm here. I already talked to the Holy Yaris about it, and we will give you a handful of able... Once they've found enough, just send them to the portal and I'll instruct them. This is where the channeling... Channeling altar? Yes. Briefly put, it transforms energy. It's also what I use to maintain those barriers. Sounds an awful lot like Shaper technology. According to the lore, half of the metals that... So the Hibernians used it too. Seems that a lot more of their culture was... Well, it's as I said. The Shaper culture is... I assume by Shapers you mean the Zarlanthep. Yes, the Hibernians used a lot of what they left the world with. All right. Yes. Good luck. I will be here and will prepare the charging ritual. Okay, v pohodě. Nicméně, jako já bych docela potřeboval začít stavět. So, what's the plan? Celá jako hodně bych potřeboval stavit. Nicméně, jak jsem říkal, tady to ukončíme, takže... Will do. That way? Chci, že tady neprojdu teďkon. Pustem. Sounds like a plan. Jo, takže jak jsem říkal, tady mi to ukončíme, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuji pod videem, uvidíte všech můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se vidíme dalšího dílu, kde podle mě bychom měli nějak rozestavit vesnici a dobít celou tuhle mapu. Takže jo, díky, mějte se a čau.